Lidi, prosím vás, mně se to neustále baguje. Ten mobil, mně se samo vypne video, já to snad budu muset hlídat neustále. Je to nehrávne. Asi, že jasně. Jasně, že se nemůžu. No, dobrý. Plně. Jsem zase dolů. A pila. To jo, až je teď nesu bombu. To teď bude obtížný nést tu bombu. To bude neskutečný. Help me! Help me! Help me! Help me! Bože, bože. Je to už teď úplně těžký. Není nikdo mezi tím, nebo takový. Jsme u bomby. To je blázen. Hej, jsem terorista. Dobře zdrhám. Takový dobře zdrhám. A jen sra. Hoši, já bouchnu. Že tady tomu říkám spáchat harakiri i se jako terorista jsem uspěl. Dobrý. Brokovnice je o dost lepší. Takový I see you. I see you. Hoši, tohle je krutý. Já můžu na jedno místo. Ale mi to vždycky střupuje někam jinam. Kdyby se mohl hrát. No to nic jsem neudělal, ty vole, já už jsem vyhrál. Ne dobrý, hoši mi to dělají za mě, tak já tady budu jenom takhle čekat. Mě nezabijou, ne, tělo. Já nevím, co mám tady dělat, tak. Vyhřešem, ale jako oni ho takhle schodí do vody, jo. To chci taky. Harakiri spachne. Jo, dobrý, jde se vej, jasně, budu střelat. Budu vrátit své. Dává největší logiku. Pardon za prd. To jste neslyšeli? Bum! Ne! Dobrý. Takový jiný nácvar, lepší zbraň. Je tady ta. Já si snad zalezu do té ledové vody, ne? Pomoc! Hele, já žiju! Já žiju! Já umlí ta duši. Nevím, pořád se tady pípá. To je můj falešný mobil. Jako druhý mobil, to je mýho kámoši. Jako ne, mýho kámoši, to jsem řekla úplně blbě. A jako ten mobil je prostě, jsem vyměnil od kámoše za 15 autíček. Mobil je doprčit někud z Číny. Za 15 nakletních autíček. To je dobrý. To nikdy nikoho nenapadlo takhle udělat takový pay nenor obchod. Takhle skončí každý, který ho potkám. Tak takhle skončí zabagnutý hlavou a ještě ničím. Pej přijďi! Aby jsme zase vyhráli. Ach jo. Tak hoši, já zase budu muset neustále loučit.
pokud si z toho nezblázním. A tady budu muset vyhodit tu moji skurvenou zbraň, pardon. Dobrý, mám Eminu. Tak říkám Eminu. Mám 4K, protože se to tam tak dále jmenuje. Nevím proč, ale to je mentálně postižený. Ne? Možná příště bude Fortnite. Jo, vám řeknu. Příště asi bude Fortnite další. Kdo chce vidět Fortnite, ať na tady ty videa s CSkem dá, ať na každém videu s CSkem, který teď tady je oficiálně, a tady na každém je nejmíň 10 lajků. A nejvíc 66 lajků. Pokud tam bude něco přes 20 lajků v tom videu s CSkem, tak bude další video Fortnite. Pokud chcete vidět Fortnite, tak napište hashtag Fortnite. Ale správně se píše Fortnite, jo? Takže než tam prostě napíšete Fortnite, protože si vám to neuznal, možná jo. Třeba když jsem menší, tak to pochopím. A ne, že se najednou začnete vydávat za menší, jo. Hoši, teď to tady bouchne. To je spáchat se harakiri. Běž tam k tomu, běž tam k tomu. Takhle se hoši páchá sebevražda. Dobrý, ne? Prostě tam naběhnete s bombou, klasika, že jo. No, naběhneme se s AKčkem. Nikoho tady nevidíme, tak si jdeme někam do prčic. Já tě zabiju. Jo, co pak mám obyčejnou pistovku. Ale pistolka, k čemu to do prčic je? Ani nemá dežlovku. Pochopím, kdyby měla dežlovku, ale ona ani nemá dežla. Nemá snad pause. Jo, a lidi, prosím vás, odebírejte určitě dobrý youtubery, například. Kdo zná Menta? Určitě musíte znát Menta. Potom gamera, Baxe. No neví ještě, kde je Baxe, tak to je Baxtrix. Jo, tak. Určitě tady ty odebírejte. Potom PJ určitě. Když jak se najdete jako PJ, jako PJ. S tvrdým i. Ej, ten je první. A takhle se můžete najít jednoduše prostě na YouTube. PJ si tam najdete jako PJ. S tvrdým i. No, určitě mě taky odebírejte, protože vám budu točit určitě Fortnite, pokud mi seženou oprávnění, například táto mi seženou oprávnění, a pak budu moct hrát Fortnite, možná Overwatch, jo lidi, znáte Overwatch, ne, doufám, jestli ne, tak jste úplně noobové. Napište mi, no nebude, nebudete, ale napište mi prostě, jestli znáte Fortnite, nebo ne. A jestli znáte taky Overwatch. Já si moc často nepamatuju ty názvy, když kluci ve škole neuslali o Fortniteu, o Overwatchi. Tak si to, každý se mi zapamatuje. No, 63 APK, jo, mám 63 APK. A tady je napsáno exit, a tudy se vůbec nedá vyjít. Saklu. Krytal, svaťáku, chcípneš. Ještě počkej, hlavička, pum. Tak, dobrý. Mimochodem budu mít halloweenskou party, jo. Myslím, že těch 10 minut videa potom asi bude stačit, ne? Nevím, jak ten dlouhomobil mi to natáčí. Ale